Ve Stonavě na Karvinsku přivítala v sobotu 19. července všechny občany tradiční stonavská pout. Za reprodukovanou muzikou lidé chodili i ke kolotočům, kde si každý našel to své. Kromě zábavných atrakcí zde byla možnost projížďky na koni. Cena za jednu jízdu činila 40 korun. Součástí každé správné poutě jsou i stánky se sladkými pochutinami, rychlým občerstvením, ale i s hračkami pro děti nebo oblečením. Všechna zábava společně s vynikající atmosférou pokračovala až do půlnoci. Ukončili ohňostrojový koncert světelných efektů, kterým letošní svatomagdalenská pouť ve Stonavě skončila. Nezbývá, než se těšit, čím nás přesně za rok překvapí pouť příští.